Já si myslím, že perfektní, je tu hezky, výborný hřiště, hotel nádherný, jenom škoda, že jsme první zápas tady prohráli se Zenitem 1-5 a doufám, že se to zlepší do dalších zápasů, jinak co se týče stravování a tepla a hřiště, myslím si, že je na velice výborné úrovni. Tak tam byly zbytečné ztráty a chyby, vlastně jsme si dali asi 3-4 góly sami, za to jsme mohli jedině my a to, co jsme měli za šance, tak jsme neproměnili a jak jste viděli sami, tak Zenit prostě, co střela, to gól. Samozřejmě se na ně těšíme, protože to jsou velký kluby a chceme určitě napravit to, co jsme pokazali s prvním zápasem se Zenitem. Tady pilujeme herní kondici, to znamená rychlý protiútoky a jak se máme pohybovat a tak různé taktiky, takže tady se to zaměřuje spíš na ten fotbal. Chce po nás, aby jsme hráli útočně hodně vysoko, aby jsme se tam hodně zapojovali na ty křížné balóny a když to dostaneme, tak hned, aby jsme tam dávali balóny za obranu mezi vápno, mezi teda penaltu a malý vápno, aby se tam golman nedostal a útočníci, aby tam nabíhali a dávali góly, takže to po nás hodně chce a vyžaduje to.